Tak hele, poďme na nejaké témy na Hero. Nějaký extrém. Ty si taká skúsená holka asi, že? Dá sa povedať. Zkušená, no. Vieš povedať, koľko si mala chlapov? Jo, hele, jak kdyby jsme se propojili. Zrovna jak jsme teď otázku, ještě než to řekl, kolik jsi měla chlapů, tak jsem myslela na to, co říkal Robert Rosenberg. Já jsem říkala jenom, jsem tam psala komentář jenom. On to měl kolem 14, myslím. Mm-hmm. Tak já někdy když jsem byla s tím mým Tunézianem, tak tam jsme napočítali asi zhruba kolem 15 000. 15 000 co? Sexuálních styků. Ty? 15 000? A to bylo někdy před 6 lety. To už nepočítám jako teďko natáčení, to už prostě jakoby fakt extrém. Já se napiju. Já taky. Dobre, tak ty môžeme skončiť. Dobře. Teraz si ho úplne zabila. Jiný téma. Dobre. Je to extrém. Keď to prepočítam, bude to sedieť? Poďme urobiť test matematický. Dobre? Ty na matematiku jako... A však máme kalkulačku, ne? Víš co? Hele, teď to asi nedám dohromady, ale můžu to dát dohromady a já ti to... Takže počkaj, povedzme, že si mohla súložiť 30 rokov. Od 14. Krát... Od svých 14. To jsem měla takový notýsek. 365, ale 30 rokov krát 365 dní je 10 950 dní. A keď si súložila každý deň aspoň jedenkrát, případně 1,5 krát. Když jsem třeba měla, tak to sedí. Moje maximum třeba jsem měla, to byl extrém, to jsem pak opravdu jsem si vzala 2 dny volna. No. Jenom 2 dny, víc mi nedali, 15 chlapů za den. A to nepočítám gangbangy, jo. Když jsem měla třeba gangbang. Počkej, v 2 dny volna, měla si 15 chlapů, tak potom těch 15 000... Za jeden den v klubu. Dělala jsem v sauna klubu ve Švýcarsku. Okay. A za ten den začala jsem v 11 hodin. Okay. Až do nějakých těch, tam někdo si připlatil, do nějakých 3 nebo 4 do večera, do rána vlastně. No. 15 jsem jich zvládla. A některý třeba nebyli jenom na půl hoďky nebo na hodinu, jo. Některý třeba byl na díl. 15 jsem jich zvládla, jakoby, jo. Za ten den. Tak potom je to realita, těch 15 000, ale jo. To jsem neveril najprv, ale musím, oficiálně uznávám. A když si třeba, to je jeden klub ve Švýcarsku, je to jako jeden nejlepší klub, tam prostě, tam jsme se třeba museli, když jsme chodili jakoby na šichtu, dá se říct, tak jsme chodili k recepci, tam jsme museli dát pas, jestli zkontrolovat všechno, jestli máme povolení ještě a tak dále. Teď zkontrolovali make-up, vlasy, jestli jsme oholení. Většina holek, která chodila na váhu. No. Já teda občas. Většina holek chodila na váhu, když měli třeba jako přes váhu, tak třeba si museli vzít 2 dny volna a museli to prostě jakýmkoliv způsobem schodit. Jo, a já jsem měla většinou teda jakoby podváhu, takže já jsem třeba dostala 2 dny volna, abych přibrala zase. Aha. Jo, protože já jsem prostě taková celý život. Ano. Já to mám, když si zapařím víkend, tak prostě jako schodím třeba 3 kila. A můžeš jíst čokoľvek asi já taká? Jim prostě, já mám ráda sladký a tak dále. Krávo, já si dám rohlík a přiberem 5 kilo. Ne, já můžu žrát, co chci. A já největší chuť třeba mám jakoby v noci u Netflixu, televize prostě. Já jim jakoby furt. Ty krávo. Jo, a akorát, když mám právě deprese, já nemůžu jíst. Mě prostě, já otevřu lednici, se chci zvracet. Ty máš život, ty furt žereš, souložíš a tak to vyberáš. Já žeru, kdy chci, jak ty chci, co chci, člověk. Kolik chci. A kolikrát lidí říká, musíš jakoby víc. Lidi, co mě znají, tak vědí, že třeba jako já s ním třeba porci pro chlapa, jo. Že prostě jakoby já třeba se jakoby hodně najím. Neuvěřitelné. Že to prostě jako není možný. Ale to je ten metabolismus. To je asi, to mám prostě asi nějaký geny. Ano, máš štěstí. Moje babička byla taky taková, můj praděda taky takovej. Máš štěstí. Jo, mám štěstí, dá se říct, jo. Já třeba netrénuju, já jsem třeba 3 roky nepracovala, jak se dá říct, nešukala. Jo, občas jsem tam nějaká za práce nebo jakoby to, ale jinak prostě 3 roky jsem nic nedělala, nedělám doteď nic, potřeba začít trénovat.
No. Ale vzhledem k tomu finančnímu situaci jakoby nemám peníze na nějaký fitko, na nějakýho personal trainer, takže prostě necvičím. No. A jak sama doma mě to nebaví. Já prostě to potřebuji nějakou motivaci. Motivaci? Nějakou motivaci, abych začala. Urobíme storičko len, hej? Jo, tak jo. Skúsim takto. Čau boys, dneska to mám brutálnu milvku. Valentina Sierra. Valentina Sierra. Čau guys, takže sledujte náš podcast, asi to bude hodně hustý. Nebudete se nudit. Masaker. Nebude to nuda. Masaker. Konec. Dobre. Počkaj, označím ťa. Dobre, urobili sme si storičko. Jo, tak jo. Vieš, že ti stoja bradavky? Alebo čo to je? Mně furt stojej. Furt? Můžu to ukázat, nebo ne? Ne. Potom, až budeme fotit, ne? My ideme fotit nějaký... Jo, ještě budeme fotit, až ještě budeme pár. Ja uvidím různé věci dneska, že? To už si viděl. Vlastně ty už si sa tam vyzliekala. Jo, já už jsem se musela ukázat. Ona sa už vyzliekala. Ona prišla... Aby věděl, do čeho jde prostě. Dobre. Ako kvalita brutálna, kluci. A vzhledem k tomu teda, že nemám spodní prádlo. Nemám spodní prádlo. Přišla jsem pozdě i jako... Prišla pozdě, tak sa hneď vyzliekla. Tak jsem prostě neměla ani čas hledat nějaký žlutý kalhotky. Vím, prostě, že tam jako mám, ale prostě... Život mám ťažký. Než abych si vzala nějaký zelený, což by se samozřejmě k tomu žluto-černému nehodilo. Tak radši žádné. Radši žádný. Radši nic než to. Dobre. Dobre, takže to máme, sexuálnych partnerov máme teda celkom dosť, musím povedať, OK. Hodně. Hele, to si jako zabila. To je extrém. To si zabila. Já mám našukáno na 3 generace dopředu. OK. Takže moje děti nebudou muset. A čo máš... Čo máš najradšej v sexe, prosím ťa? Hele. Teraz dáme také tie trápne otázky, no. Já kolečko. ráda kouřím. Wow, fucking mám ráda fakt? Kouřím. Wow. Nemám ráda, když to péro je prostě v klidu a teď ho musím prostě rozkuřovat. OK. To prostě nemám ráda. Mě to přijde takový slizký. Nejsi prostě penis, když nestojí, tak je prostě to je hnus. Ježiš Maria. Jo, Míša tu právě hovorila na podcaste, že to je krásné, že to má ráda. Ne, to není krásný, to fakt není. Jakoby, jako když mají obřízku, jako jo, ale jak mají tam tak prostě ta kůže přes to je takový chcíplý, tak takový pičo, co s tím. Jo, ale jakoby to většinou, jakoby když prostě někdo třeba, nevím, příklad, situace je, že chlap stojí, čte noviny, jako nahaj, stojí, jakoby, myslí si, že je sám, čte noviny a najednou já ho otočím a je tam toto, protože jako jinak jakoby chlap s mrtvým pérem jako se ke mně moc nedostane. OK. Jo, tam kolikrát třeba jakoby, když jsem měla zákazníky, nebo prostě když to, kolikrát jakoby se známili jsme se tak třeba, ještě než se stihnou, se třeba udělalo. Jo? Ten můj přítel, ten krásný, ten úžasný, úžasný teď už debil, jo, tak ten prostě, já jsem na něj šáhla a on najednou a začal stříkat. Jo, on se třeba udělal 15 minut, jo, necelých 15 minut, takže 14, necelých 15 minut on se udělal 3krát. Jakože my jsme žukali a ne, stříkal do mě samozřejmě, pardon. A teď on, moment, tak pomalejš a jel dál, jo. A jakoby 3krát. To bylo naše maximum, to bylo fakt intenzivní. Jako normálně tak jakoby, jak na něj jsem šáhla a on, ne. A teď stříkal, jo. Ale mohl znova, jo. To by som chcel zažiť toto. Což já potřebuji. Ja už som tak otupený po 20 rokoch fotenia já na tých už taky, jakoby teďkon, jakoby to bylo, co bylo předtím, když jsem byla nymfomanka, když jsem byla prostě extrém, jakoby extrém, teď jsem jako furt takový extrém, ale s malým X, to X je malý, není to takový to extrém, trojnásobný, tak jo. Není to extrém, je to ne, není to, jo, je to takový, jako už jsem jakoby... Áno, súhlasím. Jsem jakoby po přechodu, už jsem jako vyspěla. Ale já bych som strašně chtěla, aby se mi to vrátilo. Já bych chtěla cítit zase to vzrušení, jako já to nemám, já to potřebuju zpátky. Ani já, je to v chtěla zpátky. Potřebuju ten kick, potřebuju ten restart znova. Potřebuju znova nakopnout s tímhletím mozkem, co mám teď, ne s tím, co jsem měla třeba před 5 lety. Jo, a už jako chápu věci jinak. Jdeme do těch extrémů, to chtějí slyšet.
uťahnem, ustříhnem to. Poďme na, prosím Jdeme ťa, na věci, co je budou zajímat. klasika, jaký péro máš nejraději? Jako myslím, Nejradši- velkost, tloušťka, Ne parametry. moc velký, i když samozřejmě velký, krásný péro, to černošky, vypadá to krásně na videích. No. Na videích to vypadá krásně, je to krásně, se to drží, jako wow, je to jakoby, je to jenom vizualita, jo. Jo. A normálně teda je aké Ale dobré? já ti neřeknu přesně kolik centimetrů, to už jsme taky řešili na minulém podcastu, ale prostě já mám radši jakoby kratší, ne zase nějakých 10-15, jo. Tak takových těch 18 až 20. Teraz polka českého národa si povedala a do prdele. Ano, to už jsem slyšela taky. Ne, asi 18-20, jakoby Takže 15, ale muselo být jakoby hodně tvrdý, muselo by být jakoby hezky, jakoby hezká Takže forma. 15 hezký. A tlustý. A tlustý. Já mám ráda menší, nebo takový akorát, Ty hovoríš 15 Ale- menší, jo? ale tlustý. Vieš, že český priemer je, myslím, 16. Fakt, to není pravda. Nebo ještě méně možná. Tak to jsem si asi vybírala opravdu grázly s velkýma kokotama. Čuráky s velkýma kokotama. Velký kokoty s velkýma kokotama, no jasně. Asi jakoby, jo. Víš, co je jenom taková vsuvka. Víš, No. víš, co mě hodně překvapilo? No. Víš, to má, jako samozřejmě jsem cestovala, žila jsem v různých zemích, proto umím taky tolik jazyků. Jo, co se... Kolik umíš jazyků? Teda, jako když Hele, umím takovou češtinu. S ruštinou, jako jak tak se dorozumím, já si rozumím, že jsem měla ve škole. Jak tě zovут? Petra Rakušanová. O, ty Petra. Da. O, kaká, krasivá. Taká krasivá je děvočka, charošná je, da? Aha, OK. No. Umím dobře německy. Sprechen Sie Deutsch, to moc ne? To moc Ja, nejde, das no. ich spreche sehr gut Deutsch. To je tak asexuální jazyk úplně, kokos. Das, ja. No, To je jakoby, já jsem ji nesnášela němčinu, ale já Hnusný jsem jak ji prdel. měla povinnou, já jsem měla nejdřív povinnou, 1 rok jsem měla, vzhledem tomu, že prostě komunisti, No. měla jsem povinnou ruštinu. Já taky. A pak byla výběr jenom ruština a němčina, tak jsem říkala, aspoň, aby jsem se někam dostala. Já jsem už ve 12 letech věděla, že pojedu, že chci žít na Kanárských ostrovech. Mhm. Moje kamarádka nejlepší, jako měla babičku v Německu, v Mnichově, takže jako jezdili na dovolený, vždycky měla to dovolený věc, jakoby, a vždycky ukázala ty video, ty natáčely na kameru, takže já jsem chtěla být na Kanárských ostrovech, všichni se mi vysmívali. Věř nebo nevěř, v 18 letech jsem měla na Kanárských ostrovech. Praj si to a vesmír ti to dá. Tenkrát si nemohl jít ani jakoby za zeď. Jo. Ano, vím, no. Nedostal se Ani do nikam. Jugoslávie. A já už jsem prostě věděla, že chci žít na Kanárských ostrovech. OK, Že OK, prostě se šikovná, odstěhuju, šikovná. Prostě. Prostě v 18 letech jsem tam byla. Jako, jo. Dobre. No, Tak se vrátíme tak se vrátíme k těm späť kokotům. ke kokotu. Jo. Back to Takže, kokoty. Ne, k jazykům, počkej, bolo. K jazyku. Bolo Kokoty jazyky. kokotom Jo, velkom. dobře, takže němčina, jo, tam jsem se za ten rok nenaučila vůbec nic, jo. OK. Ale pak jako během toho No. života jsem to naučila. Dobre. Takže němčina, Ruština. Vzhledem tomu ruština, neumím moc dobře ruštinu, jo. Tu tam jakoby nezařazuju. Jako řeknu, že se domluvím, rozumím, to znamená, dokonce umím i azbuku, jo. Rus by povedal, že umíš tolka čučut. Čučut. A to už je jako profi ruština. Čučut, jako domluvím no, se, jo, OK. když prostě záleží na to, když mám náladu. Ale prostě třeba mi napíšou, já prostě umím přečíst i tu azbuku. Jo. Já taky. OK. My jsme kurva teda. Jsme dobrý. To jsou ty komunisti, aspoň něco Jsou komunisti, no, něco z nich máme. Takže, němčinu, vzhledem k tomu, že jsem žila ve Švýcarsku, tak Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch je co? To je Schweizerdeutsch nějaká... je švýcarská... No jasné, švýcarská ale to je němčina. jako tak odlišná od Deutsch? Je odlišná, jo. Víc asexuální nebo méně asexuální? A mě fascinují takový ty divný jazyky. OK, dobré. Jo. Takže Schweizerdeutsch. Švýcarsdeutsch. Povedz něco. Jako já něco. neumím, jak se říká klasika, to umí jakoby lidi, co třeba neumějí mluvit, jakoby nerozumějí. Třeba chuchchašli. Co? Jo, oni to mají taky jakoby holanděni trošičku. Jo, tak- Dutch, jako Dutch, jo. Jako takový jako podobně, jo. Jakoby já moc šístrek, to je jakoby jakože hovno, smluví sračky, Aha, OK. šajze, šístrek.
Schweizer německy, Schießtrek je švýcarský, jakoby Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Okay. Ale také tam má jakoby různě, jakoby v Curychu se mi mluví jinak. Tam jsou kantony, nebo jak to volá, kantony, ne? Kantony, jo. Kantony. A tam jsou o nich se kantonštiny. mluví třikrát, jako tři řeči, jakoby. Mluví se, jakoby 4 vlastně. Mluví se němčina, jako Němčina Hochdeutsch. Oni jako mají Schweizerdeutsch, tak mezi sebou se tak baví. To má jako v Belgii, vlámštinu. Oficiální řeč je u nich němčina, Hochdeutsch. Okay. Jo? Takže oni prostě knihy, všechno je Hochdeutsch, ale mezi sebou mluví ten Schweizerdeutsch. Jasně. Jo? V Belgii mají vlámštinu. Vlámštinu jakoby mluví tou vlámštinou, Belgičani, ale oficiální jakoby řeč je u nich holandština. Okay. Jo? Knížky, všechno, jakoby, písmo, všechno ve školách, všechno jenom holandština. Okay. Jo, takže já umím i, jakoby, dá se říct, pokračuju, dál tu vlámštinu i tu holandštinu. Povedz něco vlámský, to je taky divný jazyk. Vlámsky. Ok, já řeknu ten rozdíl. Třeba vlámsky. Ik zie u graag, ik hou van jou. Ik zie u graag je vlámština, miluji tě. Ik hou van jou je holandština, miluji tě. To je krávo, ok. To jsem nepochopil ani hovno z toho. Jo, ani z jednoho. dobře. A vlámština máš třeba, tam to máš víc jakoby angličtina, trošičku němčina, víc do francouzštiny. A holandština máš jakoby, ta jejich holandština, němčina, holandština, angličtina a víc do němčiny. Jo, takže tam je to takový, jakoby, ne všichni Holanděni umějí tu kvalitní, rozumějí těm všem Belgičanům tu vlámštinu, ale všichni Belgičani rozumějí Holanděnům. Dobře, jazykové, language okénko. A Holanděni mají taky tohle ano, to jsou Holanděni, ok. Hrách, si hrách, chod. A vlámštiny říká, já good, jo. Takže tam to mají takové jakoby to. Ale ten good sama říká i němčina. Jasně, u mě to bylo takové jakoby tohleto. Jo. Do toho, protože Belgičani neumějí dělat dubbing, takže mají všechno v originální znění s titulkama. A jakoby v televizi třeba ty filmy a tak dále, když prostě jakoby zahraniční, jo. Prostě. Takže vlastně všechny filmy v angličtině a holandské titulky. Tím pádem jsem se naučila jakoby i tu holandštinu. A i jakoby vzhledem tomu, jak jsem furt četla, takže umím jakoby i písmo, jo, umím německy psát, občas tam někdy jako zazmatkuju, ale jakoby umím i tu gramatiku, dělala jsem jakoby, mám i školu, dělala jsem jakoby, mám jakoby diplom na level B1, jo, němčiny, ale jako díky tomu jsem se naučila jakoby i mluvit, takže umím psát a dobře umím němčinu, holandštinu, italštinu, češtinu. Občas češtinu. No, taky takový ty zmatky, jo? Hezky, no. Ale jinak jakoby, mluvila jsem i španělsky, tak nějak basic, tak nějak jakoby, rozumím se furt. Ale vzhledem k tomu, že jsem se naučila pak italštinu, kterou to jsem se vždycky chtěla naučit, to byl můj sen, že se mi strašně líbilo už od malička. U nás vždycky jeli i za komunistů, jeli prostě ty filmy italský a tak dále. Mě prostě italština prostě bere, proto mám tu Valentinu, že? takže tohle je italština, takže čeština. No prostě hodně. Trošku rušně, prostě hodně. A dokonce vzhledem tomu, jakoby od otci mýho syna, jsem umím jakoby berberskou arabštinu. Už jsem jakoby, vzhledem tomu, že jsme hodně dlouho od sebe, hodně jsem zapomněla, ale jakoby... Tak hodně co? Hele, mluvila jsem na levelu tak, že prostě a mám i dobrou výslovnost. To třeba u angličtiny třeba nemám, já mám takovou funny angličtinu mám. A já to dělám na schvál, jako prostě, aby to bylo funny, že? Ale tu arabštinu, i třeba některý ty Marokánci, oni mi nevěřili, že prostě jsem Češka. A povedz něco, něco. Chaba... já teď opravdu, když se zarazí, teď vůbec jako arabštinu. Miluji tě třeba, no, jako takovou nějakou klasickou frázu. Wallah hebek. OK. Jo, jako opravdu tě miluju, jo, nebo já jsem jako to hodně jako vypustila. Já jsem si tu Belgii blokla, protože tam byly jakoby
Fakapy. To bylo psycho, jo. Dobre, takže dobre. Jakoby to mě prostě Okay, takže o jazykoch... To nechci se o tom zbavit, jakoby třeba někdy jindy. Takže jazykové okénko máme za sebou. Jakoby mám talent. Já jsem ta talentovka spíš, Jsi než multitalentovaná čávica. ta logická, jakoby, okay. tohle jakoby e-mail poslat, pro mě to je katastrofa, nebo něco skopírovat někam, já to vždycky musím obsat. Třeba jak máš takový to HTTP, nebo jak to začíná. HTTP. Jo, HTTP, no. Tak já třeba, když teď už to jakoby docela trošičku jako něco, nějaký základ ovládám, ale to bylo, já jsem vždycky odpsala na papír, z toho jsem tam přepisala, no prostě jo, tak tady v tom. To tě poviem tajemstvo, že to HTTP nemusíš písať, hej? To už teďko vím. Dobre. Ani to www za tým. To taky teďko vím už. Dobre, Stop it. OK, dobre. Jo. Ja som ajťák, ja som ajťák pôvodne. Jsi ajťák? Ja som ajťák. Jo, tak to tě ještě využiju na jiný věci, dobře, tak jo. Ja som ajťák, no. Krom iného teda, i ajťák. Jo, tak taky ajťák. Takže taký ajťák, no. Taky Takže ajťák. tak. Dobre, spátky ke kokotům. Takže dobre, takže 15 ako pekný, potom lepšie je 17, 18, 19, 20. Jo. A... Může být klidně menší a musí být tlustej. OK. A tvrdý hlavně. OK, dobre. Tak kluci, rozumíme si. Tvrdej a dobre, no. Tak, ale tak Ale si... pak, když se rozjedu, tak jako pak už jako, tak mají různý jakoby, části končetin a tak dále, takže... To je pravda, dá sa rôzne. Jo. Myslím, že aj s menšími si môžu pomôcť, ne? Rôzne. Jo, jakoby, mám rád třeba fisting a tak dále, jo. Jedna holka mi hovorila, že nie je tak dôležitá veľkosť péra, ako vlastne Tak jakoby, taková trošku, keď ide o tvrdý sex, myslím jo. teraz neromanticky, to je niečo iné, tá perverzita toho sexu. Jakoby. Jo, musí tam být to chemo. Áno, chemo. Hej? Ta Že niekedy chemka aj tam taký musí- chlapec taký nevýrazný. Nevypadá a pak tak překvapí. To pak říká, až já říkám, vytáhne pičo. 14 Tak jsem měla centiáků. konečně pořádnej sex, jo, a to, což třeba jsem měla sex třeba 5krát každý den, jo, jakoby to, ale ty si říká, ty pičo, no, a tak to říká, ty vole, to zase bude nuda. No a jako úplně, jako, a jako já to vždycky i řeknu, jako jo. A třeba i když jakoby třeba to nebylo dobrý, tak říkám jako no teda. Tak- Nevím, tak- třeba to příště bude lepší, jo. Teraz si mi nahrala tvoj najhorší zážitok v sexe? Máš taký nejaký najhorší? Ty vole, nejhorší. Jakoby v sexe úplně ne, ale v takovém tady v těch sexuálních... Viecech? Byli jsme na takový jedný party a já, co jsem si myslela, jako vzhledem k tomu, že jsem procestovala svět, takže už mě nemůže nic překvapit, jo. Všichni tam úplně mimo. Řekli si, dej si nějakou skleničku a tak dále a říkala, jako nechci, jako bych chci být v pohodě. No a když to prostě vypuklo, začalo, tak se nám prostě stále jak tvrdý I. A to byl prostě chlap, který jakoby, nemůžu ani říkat to jméno, hodně známý, hodně High. celá republika ho zná, High i level. Slovenská, to budeš znát i ty, já ti pak řeknu osobně. A co tam bylo za extrémy, jako, tak to, já to asi nemůžu říkat. Já. Jako nějaká soukromná party? Jo, soukromá party. On si vždycky jakoby objedná takovej tým pornoherců, pornohereček, jako tady těch, občas on má jakoby svoje. A tam se prostě ukáže, je to vážený člověk, ukáže se hodně bohatý a ukáže se prostě tak, jak on je. Jo, všichni prostě musíme jakoby to mlčení, tohleto. Takže prostě jako nemůžu jako nic víc říkat. Ty, co budou koukat, ty, co tam třeba byli, podle toho, co jako říkám, takže musí, ty, co to zažili, tak to vědí. Ale teď říkám, jako to byly extrémy, jo. Třeba jakoby i ženský, i chlapy, i hardcore, i tohle jo. Jakoby, že jsme si každý s ním mohli dělat, co jsme chtěli. A on prostě čím víc jsme ho prostě zneužívali, tím víc prostě on byl nadržený. Jo, on tam třeba šňupal, tam třeba jakoby, kluci se tam jakoby nasříkali na baru, on si vždycky pronajme nějaký prostor, nějaký bordel, nebo prostě nějaký taky, se tam nasříkali sperma na bar. Tak prostě mě samozřejmě profík, že jo, mě napadlo nic jiného, tam jsem vzala brčko a jsem si říkala, tak teď to vyšňupni. A on to vzal a prostě normálně to hustý bílý sperma, odporný, což já bych ani pičo nevolízla. On to vzal a takhle to vyšňupnul, celý to, jo. Ty vole, Se tam natáhlo, jako mi se chce blejt, ty vole. Mně taky. Tyjo.
Takže a to, prostě... to som to mal ako pornohercov, to Lutra, ty kokos, a toto je story. Jo, Toto je horší než Lutro. Lutro byl, jakoby, my jsme byli jakoby spolu hodně jako kamarádi, jako Lutro to, a pak jsme se nějak jakoby oddálili. No ja ho spomínam preto, že on tu hovoril nejaké story, u ktorých som si myslel, že sú najhoršie, ale tvoja je zatiaľ najlepšia. Tvoja Fakt? story to prekonala. Šnúpanie A to sebe jsem teďko nějak, jako mě nějak napadlo, jakoby já mám spousta story, akorát jsem nějak, jakoby, nečekala tady to, je to spontánní, já jsem nečekala otázky, jakoby, že jo. Ale jako třeba, když se připravíme, tak já si připravím opravdu takový story, že prostě se vám, to nic není tohleto, jako jo. To je jenom teďko, že mě to prostě, jakoby, to jenom, jakoby vím, že to mi uvklo v hlavě, prostě tady z toho jsem byla prostě v šoku. To mě tak překvapilo, že prostě... To chápem. To by aj mňa prekvapilo, čo a teda. A přiběhnul tam, ale jsme tam třeba čekali asi 2 nebo 3 hodiny, protože on si vždycky přijede, když chce, když nechce. Nebudu ani říkat, jakým dopravním prostředkem se tam vždycky přemístí, asi tušíš. Prostě zazobanej. A jakmile on tam, my jsme museli být ready, všichni, připraveni, až on prostě si, jako, tak teďko tam jedu, jo. Takže teď se tam prostě tam přijdu a teď on tam přiběhnu. Tak jako, teď měl takovou tu pro baletky, takový ty pro holčičky, jak se prodá, takový ty krepovaný sukínky. Ne. Růžou s nějakýma třpitíčkama. A k tomu nahej, takhle měl jakoby takovej nějaký. Teď si nejsem jistá, že měl culíček, nebo tam měl nějaký sponečky, prostě takový nějaký, jakoby, má krátký vlasy, jakoby já si to už si moc nevybavím. Vím, že tam měl nějaký prostě něco na hlavě a ty od Číňanů vietnamský krosky růžový. Jo, a v tom zapíchaný nějaký ozdobíčka a takhle tam přiběhnul. A teď všichni, jak jsem tak říkal, ne, já nechci, já chci být jakoby při smyslech, jo. A říkal, dej si mi aspoň jedno, jakoby prosečko. Ne, v pohodě, jako ty lidi, co mě znají, jako jo. A říkali, no, jako to je to možná trošičku, vím, že jsi Járko, ale to je trošičku jiný. No, tak přiběhnu, já tam... A já jsem ti to říkal, připrav se. Dej si 2 proseka. Všichni už tam minimálně 3-4 koule v sobě, jo. Prostě tam měli všichni prostě zásoby, prostě. A hlavně to nebylo, on až si řekne stop, teď můžete všechny nás jako propouštím, vyplatí nás jako dobrý lové, jako by opravdu. Tak teprve on to, ale občas tam jsou ty lidi třeba 3 dny. Ty krávo. A ty nemůžeš třeba nikam spát, nebo tak. Prostě tam jsou všichni najetý, jo. Tam prostě to jinak nejde. Tam musí být ready. Nádhera. Jako on si řekne, a ty najednou si řekne, tebe, chci a jdeme tam, jo. Takže oni takhle se musí se jakoby připravit. Tam musí být 100% ready, jo. Nesmíš jako usínat, a musíš být co největší hardcore. Jo, takže prostě tady to je zážitek, ten nezmizí nikdy. A to se může zeptat právě, jestli třeba budeš dělat podcast s Martinou, s Tejskalovou, Belinda B, tak ta tam byla se mnou. Jako jo, tam jsme se seznámili a to ti pak třeba taky řekne nějaký zážitky a taky, mama taky jako docela. Takže tohle je prostě, protože jsme se o tom nedávno bavili, tak to je teď koncu, bych mohla říct. Ale mám jako spousta milion jakoby zážitků z těch bordelů a tak dále. Jo, ale to bych se musela jakoby připravit. Jestli to by to zajímalo, tak to klidně si uděláme jeden podcast. OK. Ze sauna klubů, z bordelů, z privátů, z eskortů. Klidně můžeme. Dobre, dáme druhú časť, OK. Ale to si potřebuji připravit. Tým pádom, že dáme druhú časť, tak dáme poslednú otázku, lebo chceme ísť fotiť, už sa sem pozrieť. Dobře, potřebujeme fotit nějaký, musí to být někdo vidět, jak jsem krásná. Práve. Tak dáme poslednú otázku a tá je, že koľko si buď to najviac zarobila jednorázovo, alebo čo bolo také akoby najzaujímavejšie, akoby ako odmena za, vieš, mohla to byť jachta, nebo dovolenka, mesiac Maledivy, čo ja viem. Čo bolo také, čo by si hneď povedala z fleku? Vím, co myslíš. Jo, takže co je jakoby viditelný na účtě? Alebo v hlave skôr, čo utkvelo. Buď na účte, alebo v hlave. Oficiálně, to je ten můj Švýcar. K tomu teda jakoby, že jakoby jsem, jak říkají moje jako rodina, lehká děva, jo, takže prostě... Šlapka.
To bylo. Šlapka. Já jsem počúval, jsem, vidíš, no. Šlapka. Jo, tak prostě vzhledem tomu, že tady s tím jsem byla jakoby 3 roky, neměli jsme sex a jenom naučit se je prostě jakoby oficiální, prostě to je přes 6 mega. To jsem od nich dostala. Ty krávo, dobre. Jo. Tak to je asi, viac asi ne, hej, to, jako, to chápem, Jo. že je maximum, to je dobré, no. Ale vzhledem tomu, jakoby, ale to je jakoby, není to, kolik mi dal, jakoby, jo, ale že jsem prostě, plus to, co mi dával jakoby osobně, plus dárky a prostě to tam, to dochází do extrému. On to počítal nějak 250 000 euro, jo. Ale hlavně taky jsme si žili podle toho, že jo. Děti, všechno, dovolený, to všechno, shopaholic, Valentína. Jo, no. takže prostě, teď já prostě jsem jakoby sponzorovala všechny a tak dále. Jo. Ale jako tohle je takový extrém, že prostě tolik peněz a nemáš sex. Jinak jako samozřejmě styk sexuální, jo, jako dostala jsem třeba, já nevím, dala jsem na eskortu, kde jsem třeba měla jakoby jednou sex, byla jsem objednána na 3 dny a viděli jsme se zhruba asi, já nevím, pár hodin během těch 3 dnů, protože musel chodit jakoby domů, takže jsem třeba dostala, nevím, 5-6 tisíc euro. Dobré. Jo, a taky jsme třeba měli sex jenom 1 nebo 2krát. Tam to prostě taky prostě bere, takže to je taky spíš takový tlachání. Se to jenom prostě jakoby, jo, chce mě prostě tam mít, jo, měl jsem jí. Jo, já si myslím, že oni se tam dokazují a přeplácejí se prostě, že prostě, jo. aby mohl říct, udělat si aspoň jedno selfiečko, měl jsem jí. Jo, a oni jsou za to ochotní prostě dát cokoliv. OK, dobré. Proto jakoby mě je jakoby jedno, jakoby... Tak dáme si druhú časť viacej o zážitkoch? Jo, OK. Dobre, a Dobře, teraz tak ideme dáme. fotiť. Tak ďakujem ti za návštevu. Můžete třeba jakoby psát, třeba Ano. co by vás zajímalo, já to třeba dám i do storíčka, jo, co by vás zajímalo, nějaký můžete i otázky na tělo, uvidím, jestli prostě jakoby znáte mě, že prostě jsem upřímná, že prostě řeknu, mně je jedno, kde si co myslí už teďko, já dřív ne, a teďko jako jo. Takže prostě Dobré. cokoliv, dejte, dám otázky a Keď tak napíšte, urobíme druhú my časť. uděláme další čas. Dobre. Tak díky. Tak sa Tak maj, jo. hej. Čau. Čau. Ty bylo, tak to zvládli jsme to, ne? Dobre, Co ne? myslíš? Dobrý? No, dobré, pecka. Tak teď na to vidíte, no? Jo, už konečne? Jo. A ukážeš mi Se kozy? slízne. Jo, Ja. Ukáž. Ty pičo. Tady vy viděli se poserou, vole. Jdeme na věc. Jdeme na tu opravdu realitu. Dobrá.